ten demon alkohol tě ovládl. Můžu se ti obec neumí, ty vole. Leonardo DiCaprio. Pocity? Jako hodně smíšené teď. Máme tak narvané bagly. To dám ti. Než to do piče oba dva, vole. Čuraci, vole. Ale začíná být zajímavé. Jdeme. To mi lezem ani nevíme kam. Dobrá. Jo. Jeli jsme z Ostravy, zpoždění 1,5 hodiny, 2. Je to kvůli toho vzadu. Máme před sebou 5 hodin cesty a jedeme do Tauplicu a tam se dneska ubytujeme, opijeme, dáme si něco dobrého. Každopádně se podívejte lidi, jaké je to cestování v České republice. Jo, tady zácpa, Volně z toho očí. tady zácpa a ten se mi tady sere, hele. Co to má, vole? Co to má za SPZ-ku? Aha. NMK, to je Nemakačenko, kurva. Naru, ten jenom furt žere, ty vole. Musí se posilnit před tou horou. Jo. Výstup bude náročný. Hele lidi, takže Mikulov, poslední zastávka, pořádná, plná nádrž, plné zásoby, máme všechno a klasika, tak prostě my Ostravaci, tak jsme si koupili Radega staní, 10 k tému rumu, no. Ale to čím zapíjač. Majky hledá, Kde jste vy, dýňaci? Majky hledá zbytek štábu. No my jsme po kousku jsme v Rakousku. No. A hlavně nejdete zase jenom 90 to, na té dálnici je 130, jo? Pojede, jo? Tak to je pecka. No my jedeme pořád. Víme, kde máme zbytek expedice a fíčíme směr Tauplic. Zrovna nás předjela normálně ta druhá skupina. Ty vole, a řídí jako dravec teda. Pozor! To jsou oni! Šampioni! To jsou oni, lumpové, chtěli nás předjet, ale my se nedáme. Už jsme tady úplně všichni a trošku se nám ta výprava komplikuje. Sice jsme se všichni potkali, jsme všichni, ale zítra počasí má snad za... Víte co? Takže možná budeme muset náš výstup na Grimming posunout o 1 den a to nám komplikuje hodně život. Výborné, tohleto pití to my můžeme. Na Grimming. Čaute. Čus. To musím zápit. Kuci. Jak jste spokojení? No tak já jsem spokojený. No, Co to bude ti bude dát? Tam je mapa a oni lezli rovnou nahoru. Tady je mapa těch tras. No, ale časově to je kolik do večera? 2 dní. Hej, ten demon alkohol tě ovládl. A mě ho bolí hlava. Točíš to? Můžu se ti obec neumí, ty vole. Herec, Leonardo DiCaprio. Kurva, to netoč. Jedně ze zadu, vole. Já si myslím, že to bude to samé ze předu, jak ze zadu. Tak, tady spíme. Tauplic. Pěkná dědina, kostel. No a tam zítra půjdeme. Je to v mlhách. To obrovská hora. Radus už to má všecko vychytané a svištíme. 5hodinová procházka. Nacházíme se v Tauplicu, včera večer jsme dojeli, potkali jsme se tady úplně všichni, takže přijeli jsme 2 autama, aby jsme se vůbec vlezli s technikou a ze vším. A chtěli jsme dneska vylézt na Grimming, chtěli jsme jít natáčet vlastně ten výšlap na vrchol hory, ale bohužel počasí nám absolutně nepřeje. Místní nám říkali, že prostě se nemáme do toho pouštět, že je to nebezpečné tam lozit. Tak jsme zvolili variantu, že dneska si dáme takový lehký výšlap tady po okolí a budeme muset naše plány přehodnotit a plánujeme, že ten výšlap uděláme zítra.
Jsem byl včera veselý trošku, no. Nebyl. Tak nebyl. Vypadáš dobře dneska. Jo. Kluci, řekněte taky něco, jak hodnotíte jako prostě včerejšek, dnešek. Zatím to je bezvadné. Masáka. Jak to vidíte, jako plány máme velké. Aha, to je ono? Ja, natürlich. Das ist Grimming. Tak za náma Tauplitz. A zase jsme o něco blíž k Grimmingu. No, ale je to krása. A Jakub ten fotí jak steklý, natáčí, dokumentuje co může. No a já melu nesmysly a taky točím co můžu. Tady Jakub si našel svoji krávu. Moje nová přítelkyně. Vidíš, jako má radost. Jaká šťastná, že se nechá podrubkat, joj. Já chci krávu domů. Lezeme jenom na takovou lehkou procházku. Řekli jsme si, že to bude lehké. Že to bude lehké, je to takový krpál. Samozřejmě hnusně. Na tož tam jdou. Nechtěli jsme plýtvat moc energii. Chtěli jsme si to nechat na zítra. Kluci už jsou nahoře někteří. Ale my samozřejmě, co musíme natáčet, tak by to máme složitější, že jo, o něco. Připravit kamerku, nakecat to všechno a oni si jenom vylezou nahoru. No. Ty vole. Oj. Takže na jaké jsme hoře? Jak Wendlingstein. Musím se podívat. My lezeme ani nevíme kam. Dobré. Nějaká Blížíme se na vrchol. Tak. Blížím se na vrchol. A kluci už na mě čekají. Tak. Dneska úplně jiný vrchol, než to bylo v plánu, že jo? Ano. A počasí perfektní. Vrholí, nesněží, nemrzne a možná začne. Takže, co mi k tomu řekneš? Já nemám slov. My jsme překamerováni. Oj, bravo! Nějaká prostě. To jsme takovou malou horu vyšli, pozor. Počkej, málo, to je vysoká nejvyšší hora vole v České republice, ty vole. 1645 metrů.
tam budeme? Pojď, už tam bude, pojď. Tatínku, zvolím. Nepalej mi, musíš tady dej nožku, tak. Tati, proč jsme sem šli vůbec? No protože... To je takové, ta paní říká, že to je nebezpečné. Není, Tati. Pepičku není. Pojď. Já už s tebou nikdy nejdu na hory. No to nevadí, Je ti to pojď. jasné? Nikdy. Nevadí. A řeknu to mamce. To řekni. Mamce to řeknu. Že jo, ať to řekne mamce. Pojď Pepičku, pojď. Nazdar. Jak se cítíš po dnešním výšlapu? Bezva. Ještě kousek a už si dáme pivo a víno. Oříšky a oříšky Neskví. a hromadnou sprchu. Slíbí. Chuj. A nevím, na které hoře jsme byli. Počkej, jo. Dělám dobrý den. Ahoj. Čau. Ahoj, Jsi tam. Jsi ve vlogu. užijte si to. Jo, neboj. Snažíme se. Na tu horu. Ale já už jste dole, říkám. Ne, to je tam. No, tam jsme ještě nedošli. Tam jdeme až zítra. A dneska jsme vyšli na jakou horu? Jak Wendlingstein. Já nevím. To ví Tomáš. Počkej, Tomáš to ví. Tomáš to ví. Počkej, tak tady. Kde jsme to byli dneska? Vteřinku, momentíček. Půjdeme hoši na Wiener Schnitzel, mít kartofelenzalát. Já? Na já. Co jsme to zdolali dneska? Vrchol, který jsme dneska pokořili, se jmenuje Wendlingstein. Hej.